Takže ahoj, já jsem Figi a dneska, co tady máme dneska, jestli už někdo poznává, co to je za soupravičku, tak může napsat do komentářů, nebo já to tady prostě řeknu. Je to hezky pěkně Regio Panther, akorát na baterky, což jezdí v Ostravě. A dneska se s ním pojedeme pěkně z Roudnice nad Labem, přes Dobřín, Cíťov, Nelahoze zámek až do Kralupy nad Vltavou. A takže si užijte video, dejte like, odběr a jdeme na to. Tak už zavřu dveře teda, kabina. Aha, já myslím, že to vypadá to podobně, no. Tak si povolím o volno ze stanice a teď už odjíždíme. A je to teda na baterky převážně. Ještě když jsem měl koupený ten Panther a dal jsem si ten repaint, chtěl jsem natočit video, ale zjistil jsem, že to je normální Panther, akorát tam na nátěru, tak jako no prostě. Tak tak jsem si to nechal až na teď, protože teď to bude takové lepší, jako že to je na baterky takové víc realistější. A jedem. Dneska to bude takové kratší videjko, já jsem chtěl původně natočit z Ústí nad Labem, že bych jel až do Prahy hlavního nádraží, což je odsaď tady přes moji trasu až tady do Prahy hlavního, což by bylo strašně dlouho a já už začínám pomalu brzdit, protože to už se znám, že to neubrzdím, no. Ale tak no. A nezapl jsem si světla, protože podívejte se, zapnete světla a je to dobře, tak předtím, tak vidíte, je to teď modré a prostě bylo to modré, kvůli toho se to ne, tak dobrý no, tak ještě 48 metrů, na koukačku to má stejnou, jak ten normální Regio Panther. Jestli to neubrzdím, tak já už nevím, fakt. Já jsem na to expert. Na neubrždění. A když to asi půjde. Což budu rád. Ta roleta je taká divná. Já jsem s tímhle Panther ještě nejel, takže tak. A proč se mi zapla hudba, no to je jedno. Ty zvuky jsou taky jiný. Těch dveří. A tady už vlastně nejsou troleje, a jo, jsem si ani nevšiml. Možná to je kvůli to... Proč tady nejsou, však tady jezdí rychlíky. A tam je až trolejové vedení. Jako to je Moravskoslezský kraj, ale... Nebo tady jsou, jen to nevidím. Se mi to nenačetlo. No tak to je dobrý. Dobrý, tam zase zpátky na 80. Dobrý, tak už můžeme jet, ne? Jsem strašně, to je jedno. Ty zvuky jsou ale fakt jako realistické, to je fakt pěkné. A teď poslouchejte ten rozjezd. No takže to by byl teda zvuk a je to jako jiný než u normálního Regio Panthera modrého nebo červeného, nebo já nevím. Nevím, jaké tady jsou všechny repainty. Modrý jezdí normálně z Opavy do Ostravy a v Ostravě jezdí tady tenhle. Někde by mohli nasadit tuhle soupravu na nějaké lokálky, jako tady u Opavy, jako. To bych ocenil teda pořádně.
Dobrý, tak já už budu brzdit, ať to zase nepřekročím nějaký hnusný speed limit. Tak dobrý, no, tak za zatáčkou a... Já vlastně už nemusím ani jako přidávat, protože budu jen tak budu už jenom brzdit, jako, protože to mám za 74 metrů. Jo, tu je přejezd. Tady nemá ani strážník, jako co to má být. Tady zase nejsou trolle, no to je jedno. Tak. Jejda, já jsem měl možná držet tu brzdu, ale... No tak... Tak akorát ubrzdím, ne? No tak... Tak dělej, zabrzdí to. Šup, šup. A nice, to je krásné. Možná jsem mohl vzít 2 soupravy, ale já furt beru 2 soupravy, takže ne. Ty zvuky. To je nejlepší. A já jsem tě ještě něco vyzkoušet, jako teď mám čas, koukám. Jo, tady první třída, klasika. A jo, a tady jsou nějaké sedačky konečně. Aspoň, že to není prázdné. Tak, a já jsem tě jenom něco zkus. Ne, tak tady se nejde dostat, tak výborně, no. Jsem chtěl zkusit tu zadní roletu, jestli funguje nebo ne, no. Tak. Dělejte, cestující, jste pomalí, jako doma na vás čekat. Ty zvuky jsou boží, to je fakt super. Zas ten rozjezd je úplně podle reality, akorát to je trošku tižší. Možná mám tu hru jenom tižší, jen já debil, jak jsem si toho nevšiml. A už se ubíjí baterka, no tak když tak můžeme zvednout, to nevadí. By mě zajímalo, jak dlouho se to nabíjí na všechny 4 ty čárky, jako. Základní obrazovka, no tak asi... No je to fakt promakané, no. To pěkný. No a my už jedeme do Nelahozevec zámek, což je příští stanice. Možná bych mohl do tohle videa přidat hlášení, což nevím, jestli... Proč mi přijde, že to brzdí? No, jako možná už je tady to hlášení, jenom to přidám ve střihu, no. Takže tak. Ale nevím, jestli to tady přidám, to hlášení, jako, jestli to půjde. Jestli slyšíte to. Mi přijde, že to piští. Jako, že by to brzdilo, to ne. Já ale nemám brzdu. To asi jsou jenom zvuky. Už budu radši brzdit, protože se znám, že to neubrzdí. Kurně. Já jsem na speed limity jako fakt dobrý, že to poruším, to je super. Jednou se mi buglo to v Train Simu na Legacy Map. Ještě jak to bylo stará verze, jako že tam nebyla žádná mapa, že tam bylo jenom Česko a Polsko. Tak jsem jen tak jel, ne, a jedu a já vidím červenou a já jsem to neubrzdil a najednou jsem to napal do vlaku, ne, do dalšího, já jsem si říkal, to vůbec jde jako, to jde jako tak bugno. Jsem prostě na věstidlo, mě to nic neudělalo a když jsem napal do toho vlaku, tak mě to až dalo do menu, no. Tak to neubrzdím. No tak nevadí, no tak si otevřu, zavřu, i když nikdo nenastupuje. Tak nevadí, no tak stane se. Ale štve mě to. Nedostanu plnou výplatu, no výborně. A já doufám, že budou
brzo otevřené aplikačky na dopravní podnik města, na dopravní podnik Breda, protože bych velice rád natočil video. Mám tam rank pasažera. Zatím jako, já doufám, že se brzo ty aplikačky otevřou, protože bych chtěl velice být řidič. Nejlépe trolejbusu, ale budu asi, nevím jako. Na jako, když jsem natáčel to video s trolejbusem, tak to sice nevypadalo, že mi to strašně padá. Ale když si jen tak jezdím mimo natáčení, tak mi to docela dost padá, ty troleje. Takže výborně, no. Tak nevím, já jsem... A nebo bych mohl ještě natočit Jihohlavu. Dopravní podnik města Jihlavy. No ale to už je zase do budoucna nápady, takže to ještě nevím, jestli vůbec vyjde a... To už je tak brzo? Nebo to je jenom blízko? Tam 5. To už je tak brzo Králupy nad Vltavou, jako vážně? To jsou ještě 2 tunely, no dobrý no. Budu asi pomalu už brzdit na tu 40, hnusnou. Hnusná 40, kámo. Fujky, hnujky. No my už přijíždíme do stanice, super. Bez speed limitu by to nešlo. Bez 1 porušení, no dobrý. 60, 50, 40. Proč? Pane bože, proč já jsem zapomněla tu 40 vlastně, no jo. By nebyl takový debil, tak bych jel normálně, ale ne, jedu jak nenormální člověk. Tak dobrý, no. Kdyby to zasekl do hajzla. Tak snad už to pojede jenom 41. Já už se pomalu budu loučit, protože už přijíždíme do Králupy nad Vltavou a tady zakončujeme naši jízdu. A... Takže tak no, ještě to zabrzdit, jo, jako ještě není úplně konec videa, jako ještě zabrzdit to, abych to ubrzdil. Jako možná by mě zajímalo jet někdy třeba na streamu, jet prostě s pantografem, nebo prostě s tímhle vlakem, kámo, přes celou mapu. Se napojovali lidi, že to bylo na veřejném serveru, jako. Nevím, jestli by někdo na ten stream přišel, ale... OK, no. A dobrý, tak já to už zastavím. Škoda, že se to nemůžeš zastavit, kde chceš, jako na té stanici. Taky krátký, já se zvyklý na 3vozovej. Tak. To je konečná stanice, prosím, vystupte. Takže tak, tohle by byl teda závěr videa. Já doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě dejte like, odběr. A já se zase budu těšit u dalšího videa. Jo, počkejte. Takže zatím čau.